Je na prodej mimořádný stavební pozemek blízko Prahy. Jsou místa, kde by chtěl bydlet každý. A tohle je jedno z nich. Vzdušnou čarou na Václavské náměstí v Praze je to 22 kilometrů, autem 30. A přitom je blízko příroda, 2 rybníky jsou v dohledu a do zámeckého parku můžete jít kdykoliv. Je to pár kroků. Představte si, že se při každé cestě domů budete těšit pohledem na panorama oblíbené bezpečné krajiny Posázelí, kde vy máte svůj domov. Poloha tohoto nabízeného pozemku je skutečně mimořádná. Jeho rozloha je 1416 metrů čtverečních, je v těsné blízkosti zámku Štiřín u zámeckého parku a od hlavní silnice ho odděluje další velký pozemek. A k tomu vynikající občanská vybavenost. Je tu mateřská školka, základní škola a gymnázium se staví.